Nazdar lidi, já jsem Kostík a toto je pořád... Kurva. Dobry. Sorry. Toto je pořád projekt by Kostík. Takže dneska si ukážeme tutoriál, jak zamknout složku a soubor v ní. Tak se to vrhneme. Takže, v popisku videa najdete odkaz na stažení tohoto programu. Je to program Secure Folder a z té stránky se vám stane soubor, který musíte otevřít buď zipem, anebo winrarem. Extraktujete z něho jediný soubor, co v tom je, a to je Secure Folder. Je to instalačka, takže provedete jednoduchou instalaci a nainstaluje se vám toto. Tento kram, nebo toto, jo, toto. A díky tomuto si můžete zamknout soubory a složky. Takže teď vám ukážu, jak se to udělá. Vytvoříte si složku, kterou pojmenujete, nebo prostě když už máte nějakou složku, to je jedno, já tady udělám třeba zamčení. Tak. A teď si otevřete Secure Folder. Takže teď sem zadáte heslo. No, prvé se musíte přihlásit. Musíte se zaregistrovat. Je to jednoduchý. Ne, tak to zapnete, tak se na tom ukážou tři okýnka. Heslo, e-mail a ještě jednou myslím heslo. Takže to stopnu. No a jak se přihlásíte, tak se vám ukáže toto. Je to verze 5.7. Přetáhnete si tam vašu složku. A vyberete si, toto nevím, co je za kram, ale můžete zamknout a nebo tu složku můžete skrýt, aby ho nikdo neviděl. Nebo můžete udělat obojí. Takže my prvé jenom složku zamčem. Tak, a vaše složka je zamčena. Vidíte, změnilo se to, že tam má i zámek. Můžeme se klidně podívat. Nemůžete se na to podívat. Když budete chtít se do ní podívat, nikdo se vám do toho z rodiny nedostane, ten, kdo nezná heslo k tomuto programu. Protože tu složku si tady odemčete. A pak se do té složky můžete podívat. Tak a... Kurva. Takže... Teď, když to chcete znovu zamknout, tak dáte Secure. Ale zase si zvolíte, tak my dáme aj schovat. Já jsem to naznačil, dobře, no. A složka je pryč. Ano. Takže je to fakt jednoduchý. Děkuji za shlédnutí našeho videa. Asi se vám video líbilo, tak lajkujte. Pokud chcete vidět další naše videa, tak odbírejte a určitě se podívejte na náš kanál. Zdar.